Čau lidi, já vás zdravím u nového videa a dneska tady máme novou hru, která se jmenuje Critical Ops neboli CSGO. A dneska bude delší video, alespoň hodinový nebo půlhodinový nebo 3/4 hodinový. No nevím, jak to prostě vyjde. A to videjko bude dlouhý z důvodu toho, že jsem hrozně dlouho nenatáčel videa, jakože ale fakt hrozně dlouho, asi měsíc jsem nenatáčel video. A už to asi dál nebudu zdržovat a hele, už nám to naběhlo, tak si jdem zahrát. A fakt se vám omlouvám za to, že když mi to nepůjde, tak se vám fakt omlouvám, protože já to Critical Ops moc nehraju, nebo CSko, protože jsem si to teď stáhnul a taky se vám omlouvám za to, že trochu chraptím, protože mě trochu škrábalo v krku. Ale jinak jsem to Critical Ops ještě hrál, takže když jsem si to stáhnul, tak jsem si asi 2-3 hry dal, myslím. A tutoriál máme splněný, takže bychom si mohli dát třeba Defuse. A po tomhletom videu, třeba kdyby můj brácha chtěl, takže bychom nějak zkusili udělat to, že bychom třeba dali jenom 1v1, že bychom šli na svůj server, protože my svůj server máme a vlastně nikdo ten server nezná, takže bychom se na něm zahráli 1v1, což znamená, že můj brácha by byl třeba counterterorista a já terorista. No ale teď už to nebudu dál zdržovat, protože už nám to nabíhá. Takže teď musíme být counterterorista. Ale hele, už nám to jede. Počkejte. No, se mi nelíbí, že jsem ve spectate modu. Tak lidi, já to střihnu. Takže lidi, jsem zpátky a už tady hrajeme. Můžete vidět. No to si děláš srandu, to je tak blbá výbava, hej lidi. Je to špatný, jako chcípnu hned. Dobrý je, že se můžu respawnout. Prý nemám bombu. Jinak vlevo nahoře v rohu máte mapku, jak jste si asi všimli. Takže na to se klidně můžete dívat a můžete spawnovat, nebo takhle. Bude vám asi k něčemu spawnovat do chatu, že takhle. Hele, hej, Flystreame, tamhle je člověk. Hello, Flystreame, ty to neumíš. No tak prosím vás, to tam nespawnujte, protože já se na tu mapku koukám pořád a jak jsem říkal na začátku, tak to CSko moc neumím. A dneska bychom mohli překonat alespoň hranici 10 lajků. Co? Pojďte lidi, nasávejte to tam. Já vám věřím. Vy jste prostě mý lidi. Počkejte, já si tady koupím nějakou zbraňku. Máme 6 000, takže bych si mohl koupit třeba... Já si lidi koupím tohle. A to je všechno. Jo, vezmeme si tady tu zbraň teď do ruky. Tuhle tu zbraničku si vezmeme. No. Já jsem pitomej, já jsem to neviděl. No. Ach jo. Respawnu se, že jo? No, říkejte mi, že se nerespawnu. Tak
ale to je trapný, tady to jako... To je hodně trapný, protože já když jsem to hrál za kamerou, tak jsem normálně počkejte, to mi úplně vypadlo. Jo, tak jsem se normálně respawnoval. I tak lidi, tak co, dáme střih, nebo se na to podíváme? Ale tak se na to podíváme. Já si myslím, že nějaký lidi, co se na to třeba teď koukají, tak to teprve objevili u mě, ale i většina lidí to spíš zná, si myslím. Ale jako jinak jako prostě je to divný, že se nerespawnují takhle. Ne, counterteroristi vyhráli. Blázním. To je blbý. Ne, já vlastně jsem counterterorista, takže to je dobrý, já jsem pitomej. Ty lidi, vidíte to, jak jsem pitomej? Vezmu tohle. No, tak já se nechám tady, to je dobrá. Hej, a lidi, stalo se vám někdy, že jste byli sami na serveru? Mně jo, protože jak jsme si udělali ten vlastní server s bráchou, tak já jsem na něm byl, mýmu bráchovi to nešlo připojit. Takže jsem na něm byl sám a já doufám, že nikdy nebudu mít bombu, protože já jsem úplně jako zmatený, protože když jsem dělal tutoriál, tak jsem úplně zapomněl, jak se pokládá bomba. Dobře já. Dobře. To se mi líbí toto. To se mi líbilo lidi. Já docela umím zblízka, jo, ale... No ale já jsem pitomý, já jsem si mohl vzít... Ne, nemohl. To je dobře, že jsem to neudělal. Já jsem chtěl říct, že jsem si mohla vzít nožík, ale... Teď mi došlo, že vlastně ani nožík nemám, takže... Tak si vzít nožík nemohl. No jo, sakra. To se mi nepodařilo moc. No, jo, dobře to tady válí, sice je to terorista, ale... Škoda. Zase jsme vyhráli. OK. Yes, vyhráli jsme. Yes. Dobře. Já to teď asi lívnu a půjdem se podívat na nějaký zbraně. No a jak se teď máte o prázdninách? Promiňte. Já teď ještě ležím v posteli, když je asi 8:30 asi přibližně. No a lidi, jak jste teda měli o prázdninách, teď ten kousek prázdnin, jak jste se měli? Já jsem se měl teda fakt dobře, jako musím říct. Ne, jak to, že jsme nedostali many? To je blbý. To je blbé, toto. Ale ne, prosím tě. Co to dělá? Co mi to děláš? Co brácha, co mi to děláš? No, P90. No, zatím tady nic nového nemáme, ale to je docela blbý. Lidi, připojíme se na nějaký server. Se připojím na nějaký Edis 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3, S, speed. Spy, nebo co to je. Ho zaberu. Může tam být 16 lidí a bylo tam 15 a teď už tam je 16, takže... No a lidi... Jo,
hrozně vám děkuju za ty přibitý odběry, protože já jsem vůbec nevěděl, že mi přibyly odběry. To jsem zjistila až od kamarádů. Takže vám za ně fakt hrozně děkuju. Já vím, že to pořád je celkem dost málo, ale jako furt je to dobrý, jako nebudu nic říkat. Jo, co tady dělá Rebel? Ne, já jsem to mají, proč jsem tam šel? Lidi, pojď, respawnem se, yes. Ježišimarja, fuj, já jsem se dělal jako ty hajzle. To co? Dobře, já. No já jsem hlupák. Zase jsme vyhráli, tak to je dobrý, hej. Ty lidi, už se do toho dostávám. Takže možná to nebude takový špatný, jak jsem si myslel, jako si dám tady tu pistolku. A pak si dám brokovku. Tentokrát. Jo, to je vončo, to se mi... To střílí, myslím, že nějaký takový spínačky, ne? Tady to nebo co? Něco takového. Se odvážím říct. Abych řekl pravdu, tak jako já se úplně moc ve zbraních nevyznám, jo. Jakože úplně jakože strašně, jakože bych o nich hodně moc věděl, ale jako trošku se v nich vyznám. Takhle to řeknu. Trošku se v nich vyznám, ale ne úplně hrozně moc. Hej, to je blbý, ono to nejde přeskočit. Byla by švanda, bych si ubral, bych si zlomil nohu, co? Vy jste byli rádi. Ježišmarja. No a lidi... No ne, to ne. Jestli teď ptáte, co jsem chtěl říct, tak jsem chtěl říct to, že bych tady to video sestřílel a udělal bych z něho fajn momenty, ale to ne, to je blbý. To by bylo fakt blbé. Když teď tady máme takovou fajn brokovku, že jo, tak na co fun momenty, když už máme fun brokovku? Ne, kecam. To není kvůli tomu, protože já se tady to video ještě pokusím nějak jakoby udělat, respektive nějak ho prostě do něj dát třeba nějakou hudbu nebo obrázky, ale možná to ne, to se možná můžete těšit a možná i nemusíte, protože vůbec nevím, jestli tady to vůbec udělám. No a teď dostali tím týpkem, nevím, jak se jmenuje, ale nějaký jméno tady měl. Ty kráso, co zabíš moje kámoše, ty chuligány. Váš raj hasle. Ježiši Maria, co to je? Tady vůbec, že není žádná akce. Já chci akcí. No to je divný, ono za minutu už to bude. Ježiši, tady mám akci. Ono už to za nějakých
5 vteřin bude už 4 hodiny, to si děláš srandu. No, taky kucu, no, dobrý, no, nevadí, no. Vůbec nevadí. Nevadí. Jo, a ještě něco potom zkusím. Jestli se ptáte co, tak zkusím z telefonu si napojit tohleto video do počítače a na počítači ho zkusím sestříhat a tak. Schválně jestli to půjde. Kdyby to šlo, tak by to bylo fakt jakože skvělý a dělal bych to na všech videích. A ještě jsem chtěl říct, že jestli chcete, aby mě to jakože jenom tak napadlo, ale právě, že teď konceptám vás, jestli chcete, abych si udělal další kanál, na který budu točit vlogy, tak do komentářů napište OK, chci. Ne, takhle. Napište tam OK vlogy. A kdo nechcete, tak tam napište třeba můžete třeba noob vlogy, anebo třeba i můžete už tam můžete psát třeba buď noob vlogy, anebo no vlogy, takhle. Teď mě někdo zabil, což já mu nakopnu do zadku a bude koukat. Zrovna jsem vzpomněl na tady tam dobré místo. To mám rád docela, tady to místo. No a klidně do těch komentářů můžete psát už teď, což asi ani nemusím říkat co, protože Ježišmarja, kdo mě zase zabije? Se zblázním z toho. Chuligán. Tomuhle tomu se říkají chuligán. Ježišmarja, sakra. No tak. Hej, co to? Hej, dobře, oni je tady kempí lidi. Zblázním. Třeba tady to bych mohl dát na konec video, protože to je něco jako fun moment. Že bych tady ty věci třeba dal jenom na konec videa. Videáčka bych to mohl dát na konec. Poděl je v tom, že já to neumím. No zase to, ale jakože fakt zblázním, já si mi dělám srandu. Já normálně za chvíli pojedu do blázince. Kráš. Pojď velkým. A kdybyste nevěděli, tak dneska tady mám ještě svýho bráchu, který zrovna čumí do telefonu jako... No teď na mě ukazuje, nechce se vědět co. No, hej brácha, nechceš pozdravit? Ale nějak normálně, jo? Jsi trapnej. Já to vím. Já to vím, že mě nenatáčíš. Teď mi nemal do videa, protože já chci natáčet. No lidi, ale znáte ty mladší bráchy, jo. Cože? Ne, my jsme prohráli. Já se z toho zblázním. Fakt.
A můj brácha se z toho teď taky zbláznil. No, dobrá zbraň, no, jako. Jsi opravdu ale pitomý. Jako. Hej lidi, takhle o svých bráchů nemluvte, jo. Já jsem prostě hrozný na mýho bráchu, já to vím, nebojte se. Já jsem mu řekl, že je blbej. Jo, opak. Hej lidi, já toho jsem musel zabít, jako. Nemluv prostě, bude to ve videu, tvůj táta se na to bude dívat. Jo, pojďte, zabijte ho. To neřeš. Hej lidi, pojďte. Hej, ale já jsem mu musel aspoň jednou headshotnout. Mám Ne, to není SS. This is Sparta. A když vám uslyšíte nějaký blbý zvuky, tak to je to, že já se tady pořád u videa převaluju a jsem už natáčíme 21 minut, to je v pohodě. No, máš štěstí. Ale no tak, mě to fakt nejde. OK, no. Jo, mimochodem lidi. Já vám to chci říct. Kdybyste chtěli, tak já teďkon bych podpořil svýho bráchu na tom, že byste se podívali na jeho kanál a mohli byste mu taky dát odběr. Jeho kanál se jmenuje Gameboy. Takže byste se na něj mohli podívat, protože tam má, si myslím, docela zajímavý videjka. No, i když moc zajímavý, ne? Tam má jedno skopírované videjko, má tam asi 2minutový video. Jo, tak já jim to jenom zvýrazňuju. Tomášku, víš, tohle to všechno bude ve videu a já potom mamce řeknu, aby se na to podívala. Jo. Protože chci, aby se podívala na mém videu. Hele lidi, tady toho si nevšimejte. To jsou prostě jak manželský hádky, tady to. Fakt si toho nevšimejte. S ním prostě to nejde. S ním prostě manželský hádky musí být. No, tak ani žádnou radši neměj. Tak ti akorát zmydlí a bude to. Ale utichá. Lidi, já tady budu takhle kempit. Ne, sám to budu. To bude úplně nezážitý. Mole, kdo mi střelil. No, to jsou chuligáni. Tak jako už jsme docela zabili dost lidí. Ne, to si to nadlhávám, nezabili jsme ani 5 lidí. Tak to si to sakra nalhávám.
Hele lidi, zkuste si tipnout do komentářů, co můj brácha hraje. Co můj brácha hraje. Konečný slovo je legend. Teď už asi všichni musíte vidět. Si vezmu tady. No. Dožušovane. To jsem si dobře dal heďkou od toho záběrný, kámo. Můj brácha ani neumí mluvit, takže jako toho se ani moc nevšimne. Proč? Nebudeš vulgárně. Žeží baba. To je jinačí dobrá snajperka. Ne, my jsme prohráli. Ne. Ach, je. My jsme prohráli. Hej lidi, to je blbý. Já se z toho poriluju. Z toho podzigám. Co? Vodě poříznul, cože? Já mu dám. Píkole. No, nechci vyskakovat. Chci skočit. Cože? To do mě dobře mě zabil. Já taky už nevím mluvit. To si děláš srandu, co mě? On mě něco udělal. Maminko, on mě dala si hečota, nebo co? To něj podělám. Pokakám. Samozřejmě jsem nechtěl říct po tamto.
Co? Cože? Ne, už je 30, kámo. A já jsem říkala, že natočím třeba hodinový nebo půlhodinový video, takže můžu klidně natočit i 3/4 hodinový třeba. No tak jakože máš smůlu. Ty mi jakože ale hodně kazí video, víš. Že už mi do něj nemám. Komu viděli jste to na té mapě, jak ho tam to úplně... jak se tomu říká? On se tam úplně totálně bugoval, hej lidi. To by bylo dobrý, kdyby takováhle zbraň byla teďko nevím, jak se tomu říká. Jo, Far Cry. Možná tam je, ale já jsem už hodně dlouho Far Cry nehrál, takže ani hrát nebudu, protože samozřejmě moje mamka mi to nedovolí, protože by byla nerada, kdybych hrál krvavé hry. Takže... no ale to neřeším. Takže mám, jestli se na tato video dívat, takže tak jak jsem řekl to, že to neřeším, tak to neznamená to, že je hraju a že na tebe prdím. Já tě miluju ze všeho nejvíc, jsi moje sluníčko a jak se to vezme. A tady tu stříhačku, nebo co to vůbec je, nevím, jestli to je stříhačka, já srandu. No ale hele lidi, já si myslím, že už bych tady mohl to videjko ukončit, že až jednou umřu, tak bych to asi už ukončil. OK lidi? OK. Dobře. Tak, lidi, já už to jdu ukončit, takže čau ves. Playsteam tu byl a čau. Počkej. Dobrý.